Audioverze povídky Šampion chystající se na svůj poslední zápas. Pro goticz.net napsal Lucanus. Namluvil Mára Rockdémon. Tato povídka obsadila sdílené první místo v soutěži Zlatý Diego 2011 s celkovým ziskem 19 hlasů. Šumění davu se stále stupňovalo a doráželo na jeho sluch. Stejně jako mořské vlny, tříštící se při příboji o pobřežní útezy okamžik poté, co prohráli marnou přetlačovanou s pevnou a neústupnou skálou, která se hrdě a vznešeně tyčila nad mořskou hladinou a jasně dávala najevo, kdo je vítěz klání mezi nekonečnou sílou oceánu a nezměrnou výdrží pevného kamene. A stejně jak ty vlny i hluk davu, jenž nyní burácel nadšením, postupně utichal a vracel se s novou silou a intenzitou, aby se znovu pokusil udeřit. Právě teď se k tomuto zvuku přidal i jeden nový, který šumění davu hravě předčil. Byl to hlas komentátora, který zněl nejhlasitěji na celém kolbišti. Rozléhal se po celé aréně jako poplašný zvon při útoku nepřátel a postupně získával kontrolu nad celým děním. Když pod jeho silou umlkal ten ohromný a nesourodý chór hlasů, linoucích se z několika set hrdel lidí všech barev pleti, vlasů i očí. Lidí ze všech koutů světa od nejvyšších velehor Nordmaru, pokrytých sněžnými čepicemi, jenž nikdy nerostály, přes zelenající se stepy a lesy Myrtany, až po vyprahlé, pusté a písečné pouště Varantu. Za chvíli celá aréna utichla v posvátné úctě a všichni diváci již pokojně seděli na svých sedadlech, očekávajíc proslov muže, jež jim měl oznámit, co se tu vlastně bude dít. Přestože to všichni moc dobře věděli, tohle bude největší souboj všech dob. Takový, o kterém se bude vyprávět celé věky. Takový, jaký jim všem utkví v paměti. Takový, o němž se budou skládat oslavné písně a psát heroické texty. Všichni to věděli. Od těch nejstarších veteránů, kteří tuhle arénu navštěvovali v dobách, kdy byla ještě novostavou pro nejmladší usmrkané parchanty a bastardy místních boháčů a šlechticů, kteří ani nevěděli, za jaký konec chytit meč, ale z hlouby celého srdce i duše si přáli být jako ti dva muži, kteří se za chvíli střetnou dole na kolbišti. Na ušlapaném pouštním písku, zalitém již galony krve a potu, na písku, který pamatoval více než oni všichni, a jehož cena by pro někoho mohla být doslova nevyčíslitelná, neboť právě do tohoto písku cedili svou krev největší válečníci všech dob. A dokonce už se našli i tací, kteří nabízeli personálu a majiteli arény tučnou sumu za několik zrnek tohoto písku, jenž pro ně měl nesmírnou cenu. Většinou to byli pozůstalí po těch nebožácích, kteří měli tu čest stanout zde a vykrvácet na horkém ušlapaném písku, s chladnou ocelí v těle a střevy vně něj. Což by bylo určitě mnohem pohodlnější obráceně. Nebo to byli sběratelé, kteří netoužili po ničem jiném, než mít doma něco, čeho se snad mohl dotknout jejich oblíbený bojovník. Nikdo jakoby si neuvědomoval, že jim klidně mohli nahrabat písek, který se válel v poušti o pár set metrů dále, za kolbištěm. A i kdyby jim někdo někdy vydal pravý písek z arény, jak asi měli poznat, na které zrnko krvácel jeden hrdina a na které někdo jiný? Nehledě na to, že ušlapané podloží celé arény se vždy jednou za čas muselo vyměnit. Aspoň částečně, jinak by lidi v tomhle uzavřeném prostoru brzo padli puchem. Protože zároveň s krví a potem mohla zůstat zašlapaná v písku daleko voňavější věc, třeba střeva. A právě uleželá střeva asi nevonila nejlépe. A proto se písek taky měnil 2x či 3x během roku. To sice ani zdaleka nebylo dostačující, jenže kdo se pořád měl zajímat o výměnu, že? Ale zpátky k potenciálním kupcům písku, s ním zároveň i několika kapek drahocenné krve svých hrdinů. Nikdo neví, proč Atéras, současný vlastník arény, odmítal prodávat pár zrnek tohodle nesmírně cenného materiálu jako suvenýr. Možná mu šlo o princip, možná o postoj ke světu a úchylkám, možná opovrhoval lidmi, kteří by si dokázali takovou nechutnost koupit, kdo ví. Komentátor právě domluvil a celá aréna opět ožila, což dala dosti hlasitě najevo. Nesrozumitelný uši řvoucí řev byl jednoznačným a zcela nespochybnitelným projevem nadšení a nedočkavosti příznivců zápasu, jež měl za chvíli naplno ovládnout tohle městečko.
ležící hluboko uprostřed pouští varanských. Hluk, působený davem shromážděných, který byl mimochodem mnohem větší, než se v téhle aréně kdy sešel, opět na chvíli utichl, když komentátorův hlas na okamžik znovu převzal svou absolutistickou vládu nad celým prostorem kolbiště a nepochybně i částí města, neboť akustika v aréně byla tak důkladně a důmyslně promyšlená, že hlas tímto jevem zesílení se dokázal opravdu nést několik set metrů. A co teprve, když se střetly dvě čepele gladiátorů přímo ve středu arény. Bože, to byl zvuk. Kovová ozvěna dokázala rezonovat ještě několik dalších sekund, než úplně odezněla a ztratila se. Jenže ještě předtím ji většinou stihl nahradit další zvuk sténajícího kovu. Takže v aréně nikdy nebylo úplně ticho. Dokonce, i když se vítr prohnal okny dovnitř komplexu a rozvířil písek dole, přímo v srdci majestátní stavby, jeho skučení v úzkých kamenných chodbách připomínalo chór zatracených duší, jež pějí své žalmy směrem k nebesům, která je odvrhla a odmítla přijmout do svého lůna potom, co jejich těla ochabla a oni došli k své smrti, nikoli však pokojného odpočinku. Říkávalo se, že jsou to duše válečníků, kteří zde padli a zemřeli pro zábavu ostatním. Protože se byli pro peníze, slávu a touhu po krvi, byl jim odepřen přístup ke klidnému spočinutí v říši bohů a proto zůstávali zde a za temných nocí či podmračených dní naplňovali místo své smrti zoufalstvím, které cítili v okamžiku, kdy jim krev unikala z žil a barvila zrnka písku do ruda, kdy jejich duše opouštěla schránku ze svalů a kostí a oni tomu už nemohli nijak zabránit. Prý zde byli k věčnému bloudění odsouzeni ti, kteří zaplnili svůj život zabíjením a z boje udělali jediný a pravý smysl svého života. Ti, na jejichž rukách spočínala krev, jednočí. Každý věděl, že je to samozřejmě nesmysl, ale znělo to poeticky a to bylo u reklamy důležité. Z části proto sem také chodilo tolik lidí, z části také proto, že tahle aréna patřila k těm nejvyhlášenějším na světě. Sesadit ji mohla pouze snad aréna v Argánu. Ta však byla mimo pevninu a tudíž pro obyvatele Myrtány, Varantu a Nordmaru nedosažitelná. A hlavně sem chodili proto, že tohle kolbiště rodilo ty největší legendy. Bakarešská aréna byla proslulá těmi nejlepšími gladiátory na celé pevnině a možná i na celém širokém světě. Co na tom, že tu tekly potoky krve a zde zrození hrdinové byli spíše notoričtí hrdlořezové než rytíři na bílých koních? Co na tom, jestli byl gladiátorem žebrák či král? Když se uměl ohánět mečem, mohl se tu stát legendou a k tomu vydělat solidní prachy. Když neuměl, supy se nažrali z čerstvého masa a publikum se velmi dobře zabavilo. Nathaniel se pousmál, když uslyšel další zaborácení davu, to když zkušený a vzdělaný mluvčí pronesl několik nových slov k publiku. Sice neslyšel, co říkal, ale moc dobře věděl, že teď přišla chvíle, kdy bude ohlášeno pořadí dnešních zápasů. A také moc dobře věděl, že za chvíli zazní jeho jméno, které opět zvedne celé osazenstvo z těch jejich tlustých zadnic a přinutí jejich vyžraná těla k pohybu. Obzvláště, když jde o definitivní vrchol jeho kariéry v tomto krvavém sportu. On byl šampion téhle arény. On byl jednou z těch zde zrozených legend a zároveň možná tou největší. A jeho jméno se tu těšilo zasloužené vážnosti a úctě, tvrdě a nekompromisně vydobité za těch 10 let, co tu strávil, proléval krve, vlastní i cizí. Pro zábavu publika. A nutno říci, že publikum dokázalo náležitě ocenit toto umění, jež v jeho podání většinou připomínalo krvavý balet, prováděný s dokonalou přesností. Nebyl jedním z těch hromotluků s obrovskou sekirou, kteří podobným zařízením většinou nekompromisně královali. Nathaniel byl přesný opak bezmozkovité hory svalů. Štíhlý, šlachovitý a pružný jako vrbový proutek a přesto pevný a silný jako ocelový ignot. Jasně vyrýsované svaly na jizvami posetých pažích prozrazovaly jistou sílu, ale nijak se nechvástali tím, že by byl nějaké lamželezo. Spousta tenkých bílých jizev, které se táhly po jeho pažích, vypracovaných zádech a pevném břiše, svědčila o tom, že i on v životě dokázal chybovat. Tyhle jizvy mohly být důkazem neobratnosti, ale to jen z jednoho úhlu pohledu. Pokud jste se nad tím zamysleli,
Mohli také ukazovat na to, že kromě obrovského štěstí má jejich vlastník také nesporný talent. Vezmeme-li si v potaz, že prakticky každá z těch jizev mohla vždy rozhodnout o jeho životě či smrti, musíme uznat, že tenhle muž dokázal utéct hrobníkovi z lopaty již nejméně 20krát. Což byl obdivuhodný výkon vzhledem k tomu, že někteří nepřežili ani jedno utkání. Nathaniel patřil na opačnou stranu palisády. On přežil všechna. A co více, on všechna vyhrál. Od té doby, kdy poprvé bojoval v aréně, nikdy neprohrál. Nikdy. A to bylo co říci. Málo kdo měl takové štěstí či snad schopnosti na to, aby při práci gladiátora žil takhle dlouho. Průměrná životnost zdejších šampionů byla tak 3 až 5 let. V tomto směru Nathaniel zcela vybočoval a vyčníval nad všechny ostatní bývalé vládce a pány arény, jež tu mohli diváci vidět za těch několik desítek let, co zdejší aréna stála. Již 10 let se byl na udusaném písku a cedil do něj krev svou i svých nepřátel. Z toho něco přes 7 let jako jediný a nespochybnitelný šampion. Nikdy neporažený, nikdy nepřinucený ke kapitulaci. Miláček publika. Skutečný umělec. A všechno to vlastně začalo tak nevinně a nebýt toho chlápka, který kdysi přiběhl do Kobek s tím, že potřebuje zdatného muže do arény. Nathaniel by tu dneska neseděl. Dřevěná lavička zavrzala, když si stoupl a ulehčil jí odváhy svého těla. Pomalým krouživým pohybem si protáhl paže, přičemž dával dobrý pozor, aby si nepřepínal svaly, ale zároveň je všechny přiměl k pohybu a upozornil své celé tělo na to, co jej čeká. Dlouhá a vysilující námaha, která skončí dneska večer. A skončí skutečně. Po 10 letech přišel jeho poslední zápas. Ne, nepřipadal si starý. Stále byl ve formě, měl na to. Dokázal by to táhnout stále dál. Tohle byl jeho život. Nechtěl, aby to byla též jeho smrt. Každý měl svůj čas. Čas, který nesměl přetáhnout. Protože ten, kdo se o to pokusil, většinou zaplnil žaludky krkavců, vran a červů. Můj čas už přišel. Pomyslel si Nathaniel s leskem v ledově modrých očích, když konečně přestal s protahováním svých svalnatých paží a pomalu se předklonil, aby si protáhl zádové svalstvo a nohy. Ať už dnešní souboj skončí jakkoliv, pro mne je po všem. Pomalu a opatrně, aby si neublížil na místo protažení, se dotkl špičkami prstů chladné kamenné podlahy. Blonďaté kadeře, protkané několika hnědými pramínky a dokonce i nitkami stříbra, které mu přidal zub času, mu nyní sklouzly do čela a lehce zaclonili výhled. Zasupil, když mu vzduch lehce unikl mezi zuby a pomalu se předklonil ještě hlouběji, až položil na zem celé dlaně a setrval v téhle pozici celou minutu. Cítil, jak se mu svaly na celém těle napínají a začínají lehce protestovat proti poloze, v níž se nacházel. Potlačil to neodbytné a stále sílící nutkání se narovnat a přiměl odporující tělo k poslušnosti. Vzhledem ke svému výcviku a schopnostem, jež získal dlouhou praxí v aréně a také ve svém životě před působením na kolbišti, to pro něj nebyl tak velký problém. Lehce se pousmál při té vzpomínce, jeho oči však stále zůstávaly chladné a nehybné, jako 2 kusy ledu, zmrzlého tak dokonale, že by nerostál ani v samotné poušti. Nathanielův úsměv se vlastně vždy omezoval pouze a jenom na pohyb ústy. Možná se tyhle oči kdysi dokázaly smát. Něco strašného však z nich muselo vytáhnout všechnu radost a teplo, které se v nich kdysi nepochybně nacházelo. Nikdo se přece nenarodil s očima chladnokrevného zabijáka. Co však tuhle proměnu způsobilo, to věděl jen samotný Nathaniel. Nicméně vždy nebyl takový jako nyní. Nebyl vždy zádmučivý, zamlklý, strohý a zcela nedůvěřivý. Kdysi, tak dávno, že mu to přišlo jako v minulém životě, býval hovorný, veselý a přívětivý společník, což mu jen a pouze ulehčovalo jeho povolání vraha. Jenže pak se to celé podělalo během několika málo chvil a z života, který měl být spokojený a možná i šťastný, se stala noční můra a bez sebemenší naděje na procitnutí. A to všechno jenom kvůli takové hlouposti. Smích mu zamrzl na tváři, když vzpomínal na svou lásku k té jisté dívce, kterou však musel ztratit,
protože osud tomu nechtěl jinak. Partie mezi profesionálním vrahem a šlechtičnou není něco, co by si její rodiče zrovna představovali. Dokonce si mysleli, že se nechá koupit. Nabídli mu dost velkou sumu, jen když jejich dceři zmizí ze života a nebude jí bránit ve štěstí. Pochopitelně to odmítl. Při té vzpomínce se rychle narovnal a dlaně se mu bezpečně sevřely v pěst. Svaly se znatelně vykreslily pod napjatou kůží a žíla na krku mu začala pulzovat enormní rychlostí, jak jeho srdce dokonce i po tolika letech rozezlené tehdejšími událostmi začalo pumpovat zběsileji než obvykle. A ač to bylo k nevíře, mohlo by se snad i dokonce zdát, že v koutku pravého oka se objevila jedna jediná krůpěj slzy. Když ostřílený a nelítostný bojovník vzpomínal na to, jak se chtěl vzdát všeho kvůli jediné. Pomalu zvedl pravačku a ukazovákem lehce otřel slzu z koutku svého oka. Malá kapička slané tekutiny vyhlížela zcela nepatřičně na jeho prstu. A když pořádně prozkoumal její povrch a odraz své tváře, který se promítal na něm, doslova se nepoznal. Smutek, pomyslel si. Jak moc dokáže člověka změnit smutek? Tvrdé rysy strniště prorostlé tváře změkly a už v ní nebyl prázdný a bezvýrazný výraz ledově klidného vraha. Druhá slza se svezla po tváři a pomalu proklouzla po mělké lince jizvy, jež se jasně a viditelně rýsovala na jinak opálené kůži jeho pravé líce. Pomalu si prorazila cestičku skrz drsný porost na jeho obličeji, nyní skřiveném smutkem a znovu oživenou bolestí. Pomalu téměř, jako by se čas zastavil a s obtížemi si proklestila až cestu k bradě, kde se na chvíli zastavila a lehce se pohupovala sem a tam v rytmu srdečního tepu muže, jež jí před chvílí uronil. Pak spadla a za stále narůstající rychlosti se střemhla vhřítila k zemi. Zvuk dopadu nemohl nikdo slyšet, ale Natanaelovi v ten okamžik přišel stejně hlasitý jako zvuk zvonu, který zrovna ohlašoval pravé poledne a tudíž čas k obědu. Plavovlasý gladiátor pomaličku zavřel obě oči. Možná proto, že se již nechtěl dívat na krůpěj slané tekutiny na svém ukazováčku. Možná proto, aby zastavil příval dalších slz, který by nepochybně přišel. Brada mu pomalu klesla na prsa a on zůstal stát v dokonalé nehybnosti, narušované pouze mělkými záchvěvy dechu, nadzvedávajícího jeho hrudník. Když po několika mučivě dlouhých minutách bez jediného pohybu pozvedl hlavu a opět otevřel oči, nebylo už známky po muži, který zde ještě před chvílí ronil slzy pro svou ztracenou minulost. Modré oči opět znatelně schladly a zmizely jakékoliv stopy po emocích, kterých byly ještě před chvílí plné stejně jako pohár vína, nalitý přesně po okraji. Bez jakékoliv známky předchozích událostí přišla další část jeho přípravy. Lehký předklon kupředu, následovaný mírným odskokem vzad a zakončený klikem. Svaly, které si už v tu chvíli zvykly na tvrdou námahu, jako vždy přestaly klást zbytečný odpor a reagovat na jeho pohyby. Teď se dostal do fáze, kdy byl připraven na cokoliv, co ho jen může v aréně čekat. Nenechal se tím však vyvést z míry a plně se soustředil na práci celého těla, které jeden klik nahrazoval dalším a dalším. Když vstál, po několika minutách namáhavé činnosti, která by kohokoliv, kdo nebyl vycvičen a tvrdě připravován jako on, jen a pouze na to, aby byl strojem na zabíjení, ani jedinkrát se nezachvěl únavou či námahou. Nepřipadal si unavený, ba právě naopak. Celé jeho tělo teď překypovalo energií a napětím. Stejně jako před každým soubojem, k němuž kdy nastoupil a v němž bylo jedno, kdo je jeho protivníkem. Teď byl skoro úplně připraven, už zbývala jen výstroj. Je čas, zašeptal si sám pro sebe a vykročil ke dveřím vedoucím z jeho cely do zbrojnice, kde se nacházela veškerá jeho výbava. Plamínek svíčky na chvíli nejistě zaplápolal, když několik jisker dopadlo na knot voskovice a ten se následně vznítil. Mihotavé světelko lehce ozářilo jinak potemnělou místnostku a její strohý interiér, tvořený pouze stojanem ze zbrojí a 2 meči. Štítem, jenž visel na skobě zatlučené do zdi a kopím opřeným o zeď hned vedle štítu.
V tenhle okamžik, kdy temná místnost na chviličku ožila, v záři drobného světelka, bylo pro něj prakticky nemožné utéct nostalgickým vzpomínkám, které se mu draly na mysl. Stejně jako klíčící rostlina dere ze země směrem ke slunci. Mihotavé vzpomínky jej vracely právě do téhle místnosti, ale před 10 lety, právě když jsem poprvé vstoupil, tehdy ještě jako nikdo, neznámý bojovník bez jména, který měl dle očekávání padnout během prvních 5 soubojů. Stejně jako absolutní většina ostatních štěňat, jak jim novým gladiátorům říkali ti starší, bojem protřelí zápasníci. Na rozdíl od té většiny nejenže přežil těch 5 soubojů, ale následně dokonce více než jejich 10násobek. A tehdy s tím nikdo nepočítal. Vždyť přeci on i ti další 3, co přišli do arény s ním, byli. Vězni se řadit! Rozlehl se hlas bachaře nebezpečně, když se vyhrnuli z cel na úzkou chodbičku. Celkem pohledný blonďák s mrazivým výrazem v bezcitných očích stále seděl na lavičce v temnotě cely a ani se nepohnul. Příkaz nepatřil jemu a on to moc dobře věděl. Nebyl tu jako vězeň, respektive jako obyčejný vězeň. Ty ne, Nathanieli! Podotkl jízlivě strážný, když procházel kolem, ačkoliv moc dobře věděl, že blondýn nemá ani v úmyslu se pohnout, byť uvažovat o nějakém řazení se na chodbě. Mezitím se zbylé osazenstvo jejich příjemného bydliště se řadilo na chodbě a sklením, nadávkami a občasným pošťuchováním vyčkávalo na to, co přijde. Ve dveřích, jež uzavírali celou chodbu a oddělovali ji tak od zbytku věznice, zarachotil klíč a následně se masivní železná vrata otevřela. Stanuli v nich 2 muži. Jeden byl velitelem tohoto zařízení. Menší a notně obtloustlý skrček s lisou hlavou, prasečí tváří, krysíma očima a neustálým šklebem na rtech, kterýmž to připomínal ochočeného orangutana, postiženého mozkovou horečkou. Druhý však ve vězních vzbudil větší údiv a zvědavost. Dobře rostlý muž mohutné postavy, zakutý v ocelové zbroji a s rukojetí obouručáku, jež mu vykukovala zpoza levého ramena, působil dosti impozantně. Jeho holá hlava se zaleskla ve svitu pochodně, kterou držel tlusťoch vedle něj. Chladné oči svítily ve tmě jako 2 páry řezavých uhlíků a na rtech pohrával povýšenecký šklep, z části však skrytý pečlivě střiženým plnovousem končícím na mužově hrudi. Dozorce právě peskoval vězně, aby stáli co nejupraviněji a působili lepším dojmem. Tady, pane! Pronesl bachař s úctou. Ti nejhorší z nejhorších! Odporní! Válečník jej umlčel zdviženou rukou. Je mi to jedno, jak je popíšete. Zašklebil se zle na oba své společníky. Chci 3. Jistě! Zamumlal rychle mužíček připomínajícího pitomého orangutana. Samozřejmě, jsou jen vaši. Já vím. Zachechtal se muž hlasitě, zatímco pomalu procházel před vězni a hodnotil je pohledy. Postupně vybíral a pokaždé, když na někoho ukázal, dozorce jej odvedl a vystrčil dveřmi ven, kde se jej okamžitě chopilo několik silných paží, jež nepochybně patřili strážným věznice. Nejdéle se zdržel u výběru 3. vězně. Nakonec pokynul hlavou před obrovskou horou svalů, která byla dokonce ještě vyšší než válečník sám, což už bylo dosti úctihodné. Aniž by dále věnoval pozornost někomu z přítomných, ať už bachaři, veliteli věznice či snad jiným vězňům, vyrazil ke dveřím doprovázen řinčením své těžké zbroje. Zastavil se před Nathanielovou celou. To, když zahlédl záblesk těch prázdných očí, v níž se nezračila už ani jediná emoce. Kdo to je? Zahřměl na dozorce. Proč nebyl nastoupený s nimi? Toho vám nemůžu dát. Obhájil se pisklavě mužík s prasečím ksichtem a lehce se pousmál, když se k dozorce neměl k odpovědi. Je to náš speciální host. Máme pro něj jiný program. Válečníkovi se zajiskřilo v očích, velice nebezpečně a vznětlivě. To není odpověď na mou otázku, ty odporný prase! Zahromoval na tlusťocha tónem, svědčícím o tom, že není zvyklý na takovéto jednání. Ptal jsem se, kdo to je? Je tu například samotného Senešala, zvláštní vězení, víte? Tlusťoch spustil polekaným a dosti rychlým tónem, z něhož strach přímo čišel. Čím se provinil? Je to vrah, pane. Má prý na svědomí několik chlapů ze Senešalovy osobní stráže. Zamumlal Plešon poslušně, vědom si toho, že by nemuselo být moudré lhát.
Prý je pozabíjel, když chtěl unést jeho dceru, jedinýho potomka. Proč to nikdo neví, ale Senešalovi chlapci ji omylem zranili a ona mu skapala. Prý pak byl jako šílenec. Začali masakrovat jako hladový vlk ovce uprostřed nehlídaného stáda. Teď teprve bylo vidět, jak se válečníkovi naplnili oči radostí a doslova překypovali štěstím, jež z nich sálalo a skoro by se dalo nahmatat v ovzduší blízko mohutného těla. Chci ho. Pronesl pomalu a zřetelně tak, aby ho tlouštík dokonale a přesně slyšel a pochopil význam těch dvou slov. Ale pane Senešal, začal rozpačitě orangutana připomínajícího chlapík. Žádný protesty. Zavelel válečník a mohutný plnovou se mu zachvěl, když hluboka vyprskl. Je mi uprdele, co Senešal nařídil. Je mi úplně volný, že mu tenhle čmajznul dcérku a zredukoval ty jeho debily, který nenajdou špičku meče, ani když jim ho vrazíte do pupku. Prostě mi ho dáš. Řezavě planoucí oči se pobaveně usmály, když pronesl tahle slova. Na Tlusťochovi bylo vidět, že výhrušku zračící se v těch očích chápe a bere zcela vážně. Senešal, zakoktal chabě, možná až příliš chabě. Mohutná pravačka v ocelové rukavici se mu sevřela kolem hrdla a stiskla. Zjízvená dlaň lehce vklouzla do černé kožené rukavice a sevřela se v pěst, aby se ujistil, že mu nic nebrání v pohybu svalů. Tmavé kožené nátepníky, vystužené tenkým plátem kovu. Byly to další, co měkce obepnulo jeho svalnatá předloktí, taktéž posetá několika jizvami, které dohromady zapadaly do té impozantní sbírky zranění, jenž dokázal za svůj život nazbírat. Přesky obou kusů zbroje, zdobených vyšitým motivem proplétající se vinné révy, se stáhly a lehce sevřely jeho svaly. Následovali chrániče stehen, taktéž z černé kůže pouštních chňapavců kombinované s ocelí, která posloužila jako výchozí materiál pro výrobu této zbroje. Zbroje, která mu sloužila od těch dob, co se stal šampionem arény. Předtím používal starou kroužkovou výbavu zděděnou po jednom z předchozích bojovníků. To brnění bylo děsné, tak neohebné, nemotorné a svazující, proto si pak také nechal vyrobit tuhle přepichovou soupravu, jež mu sloužila dokonale a nikdy jej zatím nesklamala. Taktéž přesky chráničů stehen stáhly jeho svalnatou nohu za účelem její ochrany. Vysoké boty, barvy noční oblohy v časech novu, příjemně chladily jeho nohy, které do nich vklouzly stejně lehce, jako kdysi před tolika lety, kdy byly úplně nové. Nepoužité a stejně jako tehdy, i nyní mu připadaly stejně dokonalé, ostatně jako všechny části jeho zbroje. Oběma rukama, nyní již navlečenýma v kůži, uchopil koženou vestu, zdobenou několika stříbrnými nýty a trhnutím ji stáhnul z podstavce. Na rozdíl od většiny gladiátorů používal jen a pouze koženou zbroj. Neomezovala jeho pohyb, což bylo při jeho stylu boje, který spoléhal hlavně na krátké, rychlé a překvapivé údery, toliko oblíbené u lidí, jež vykonávali stejné řemeslo jako kdysi on, zcela nezbytné. Zbroj, tvarovaná přesně podle jeho těla a dokonale kopírující jeho břišní i zádové svaly, obepnula jeho tělo. Už takhle dokonalá postava byla tak ještě zvýrazněna tvary černé vesty, na jejíž prsou se nacházel stříbrem vyšívaný hrozen vína, který tak dokonale doplňoval motivy vinné révy, které se nacházely na rukavicích, nátepnících i stehních chráničích. Oběma rukama pomalu uchopil ocelovou masku, ježící se ostrými ostny, skoro jak hřbet ježka, a nasadil si ji na hlavu. Obě ledově modré oči zaplanuly skrz úzké průzory, když si uvědomil, že jeho chvíle už je skoro zde. Ústa se roztáhla do krvalečného úsměšku, jehož děsivost ještě podtrhovaly špičáky na masce, kterými celá helmice končila, jen maličký kousek pod jeho horním rtem. Dva popruhy s pochvami na meče si přetáhl přes ramena podobně jako cestovní tornu tak, aby se mu oba pásy křížily na hrudi a pevně drželi při jakémkoliv pohybu. Lehce popotáhl řemeny o jednu dírku, aby pevněji a těsněji přilehli k jeho kožené vestě a pousmál se, když oběma rukama bleskově hmátl nad ramena a rukojetí obou mečů se mu prakticky okamžitě octly v dlaních. Jak příjemný dotyk, když kožené rukavice jemně a láskyplně objaly dřevěné jílce obou zbraní. Skoro až radostně přikývl a pustil oba meče. Ze skoby na zdi sundal kruhový štít černé barvy.
orámovaný pouze úzkým stříbrným pruhem po obvodu, a nasadil si jej na levou paži. Do té druhé přišlo 1,5 metru dlouhé kopí, zakončené děsivě vyhlížející hlavicí a zpětnými háčky, jimiž zbraň neuvěřitelně připomínala pilu. Tyhle zoubky dokázaly trhat svaly a šlachy jako nic. Projeli tělem stejně snadno, jako to dokázal horký nůž s máslem, takřka bez žádného odporu. Krvelečné plamínky v očích bez emocí a citů se rozhořely jasněji a dodali celé siluetě válečníka vzezření skutečné noční můry, která přichází ze soumraku a ruší pokojný spánek. Nadešel čas ukojit publikum, lačnící po krvi a nenávisti gladiátorů. Nadešel čas, aby jeho paže, jejichž svalnaté nadloktí nebylo skryto zbrojí, zbortili sálající písek krví dalšího soka, jež se odvážil vyzvat jeho, šampiona arény v Bakareši. Nadešel čas, aby supy dostali novou porci svého oblíbeného jídla. Ještě jednou, naposled. Dav hlasitě zajásal a naplnil celé kolbiště řevem, který skandoval jeho jméno. Nathaniel vystoupil ze stínu podloubí, kde se ještě před chvílí skrýval, a jeho nohy měkce došláply na písek, z něhož sálalo horko. A hrobník bude mít brzo další práci. Pousmál se krutě při pohledu na svého posledního nepřítele.